Asi jedem prostě, no. Ukrad koně, vidíš to? Že on mi ukrad koně, Henky. Jedem za ním chvilku. Pojď sem, svině jedna! Ty budeš tát bouchačku? Na kotáš bouchačku? Si vezmu. Ty Henky. Pravo, vem si lano a za jízdy musíš chytit do lana. Teď ti dožeň. Tak a kuchní. Poslouchej, Henky, umíš se prát? To já nevím, jako možná jo. Podívej, já tě to naučím. A koukej, jo. Já ti zkusím dát ránu a ty to musíš vyblokovat. Chápeš? Jo. Tak dávej pozor, Henky. Zkus to znova. Znova, Henky. Tak, hezky, Henky. A když budeš blokovat a zkusíš jít na nějakou stranu, tak se mi uhneš. Zkus to, Henky. Jau. Ještě, Henky. Hezky. A teďka zkus nějaký kombo. Vykryješ mi to a dáš mi potlavně. Dobrý, Henky, jau. Ale tamhle vidíš ho? Jď zpátky, někde se schováme. Já budu jakože žebra. Ty svině. Nedožiješ se rána. Vem ho na záda, odnes ho pryč z cesty, rychle. Poradné oblečenie, dajaké ako ja podobné a ostriehať sa do piče, tobie nerostú vlasy, tak ty si rovno ohol. A kup si valchu do piči. Smrdíš jak hoven. Dobre, vidíme sa později, chlapcov. Majte sa. Mějte se, děkujeme. Prej smrdím jak hoven. Nic. To umyju Henky. Mně se líbí smrdět jak hoven. Když jdem k tomu doktorovi. Také i mne sa líbí, že oba sú šedí a ja som taký svetlejší, taký hezký sú. Moc ste ma potešili. Snažili jsme se. Ní ste chlapci moji. Hej, presne tak, mlaďás. Kam on je úplně takový koblížek, ty vole. Chlapci moji, keby dačo idem srať do kera, hej? Jo, dobře, a do kterýho? Neotravujte. Co mu je? To já nevím právě. On vypadá mrtvej. To ne. Hodně normálně, úplně bez života. Joj, chas, do piči, teče mi tu. Zateká tu dajaké. Sanky. Asi som sa došťal do piči. Daj dovnútri, foter. Ty si taký majiteľ do piči, tak čo ti? Na druhou stranu nebudeš sedieť vedle mňa, naproti mňa. On si sadne vedle mne do piči, ty kokot. Mám počkat, nebo? Hej, ja si presednem. Zedek.
tu ideš? Na dvere mi ideš? Ako sa Poď tam ešte dostane? dopředu, Henky. Ja som... Hej, zase bydlí. No zostaň tam vzadu radšej. Piči, kam si sa dám? Jebať to. Jebať to. Čum, ako si sadnem zase vedle nej do piči, detka skurvet. Nie, dobre, choď už. Choď už. No tak čumíš. Žlutý zuby, vole. To sú zlaté. No ty vole. Já. Se poseru. Pane bože. Kdyby náhodou rval do stromu, tak skočím ne radši. Že bych dostal účelný naraz. Tak vyzkoušíme, ne? Ne! Jo.